No nazdar, tak jsem tady zamotaný v drátech a vás asi zajímá, jestli jsem tuhle hračku rozchodil. No, tak rozchodil, bylo to zajímavý, tak já vám o tom něco povím. Hele, jako každá nová věc, má to nějaký svý mouchy. Já jsem ze sebe dobrovolně udělal pokusného králíka, ale nakonec po nějakým bádání, co jsem od toho v tuhletu chvíli chtěl, tak to se mi povedlo. U pár věcí jsem se tam docela vyvstekal, protože jak je to nový, ona k tomu není zrovna moc dokumentace. Jo? Takže mi chvilku trvalo, než jsem na to přišel. První věc bylo, že jsem si chtěl udělat jako v uvozovkách jednoduchý teploměr, jo? Že to dáš na zeď, ukazuje ti to pokojovou teplotu, ukazuje ti to, kolik je hodin, jaký je datum, taková jednoduchá blbost. A to jsem teda zkusil dát dohromady a zjistil jsem, že mi to jako teplotu ukazuje úplně nějakou šílenou. To se nakonec povedlo vyřešit, prostě tam byl potřeba nějaký přepočet a tohleto. A když už jsem udělal ten teploměr s těma hodinama a měl jsem to připojený do sítě, tak jsem jako ten svůj úkol trošičku rozšířil, aby to nebylo pro začátek moc jednoduchý, a zkusil jsem to propojit s tím stávajícím systémem. To znamená, já ten displej teďka s tím PLCčkem nepoužívám na nic velkýho, nemám k tomu připojený žádný periférie, nic takovýho, jenom je to propojený po Ethernetu s tím stávajícím počítačem, tahá si to z něj data, nějakým způsobem je to upravuje, zobrazuje to na displeji, ukazuje to číselně, ukazuje to nějaký grafický prostě k tomu obrázky, které jsou teda bohužel jenom modrý, protože u nich nějak nejde nastavit barva, ale to se snad vyřeší v nějakých updatech, nebo já nevím. A má to tam nějaký graf, který ukazuje prostě za pár hodin, jaký byly výkony, jaký byly teploty vody v boileru a podobné věci. No, a protože já jsem tenhle ten systém CloudBow vlastně nikdy neviděl, tak jsem se s ním musel naučit a musel jsem nějakým způsobem začít. Takže jsem k tomu musel přistoupit jako úplný blbeček a začít od začátku. Úplně mi nepomohlo to, no, ty máme, že jak je to PLCčko nový, tak v tom programovacím prostředí nemáme. Jako k němu není žádná dokumentace. Co je? Prostě žádný help. Help je tam k jiným věcem, ale k tomuhle ne. Takže jsem se s tím malinko pral. To prostředí na to programování má takový jako drobný dětský chybičky, jako třeba, že na ty funkce pro tohleto PLCčko konkrétně tam vůbec není help, jo? Takže to trochu bolelo. Když si založím nový projekt, tak mám zhasnutý displej a musím nejdřív někde najít, jak se rozsvěcí. A naopak, teda, když už ho rozsvítím, tak zase nezhasíná sám, jo? Ale říkal pan technická podpora, že prej to spravěj, takže snad to bude dobrý. Nakonec, jako splnil jsem, co jsem potřeboval, jo? To je asi to důležitý teďka v tuhle chvíli. No nicméně, předám slovo mému druhému já, který jako v krátkosti prolítne to, jak to vlastně, no jak se vlastně ten projekt vytvoří a co jsem tam potřeboval udělat a co jsem tam udělal a jak to vypadalo, abyste o tom měli trošičku přehled. V simple modu to vývojové prostředí všecko připraví tak, aby to člověk mohl jednoduše používat. Dá tam základní PLCčko, připraví mu prázdný hlavní program, tak, aby se to dalo jednoduše rovnou použít. Já, když to PLCčko chci použít, tak si tady musím PLCčko přiřadit, můžu si ho nechat vyhledat, potřebuju tam zadat heslo a ten systém mi to PLCčko najde a můžu si ho připojit. Je to docela jednoduchý a funguje to. Když se to takhle prostě připojí, tak to najednou začne fungovat. Já jsem to udělal. Vzniklo mi z toho tohle. Zkusil jsem z toho udělat ten teploměr. Je tady PLCčko. A to PLCčko má definovaný dva komunikační kanály. Jeden komunikační kanál jsou vnitřní zařízení. Měření teploty, měření osvětlení, měření relativní vlhkosti, to všechno je vestavěné v tom displeji, plus se tady dá nastavovat úroveň jasu. A druhá věc, kterou jsem tam dal,
je komunikace se starým PLCčkem, s tím počítačem, který tady mám na zdi. Ten systém je částečně zpětně kompatibilní, takže já jsem si tadyhle prostě nadefinoval načítat analogové vstupy a že chci načítat nějaký výsledky měření. Tady v tom případě to je výkon fotovoltaiky, případný výkon napájení ze sítě, výroba v kilowatthodinách z fotovoltaiky a spotřeba v kilowatthodinách ze sítě. Úplně základní věci, nic moc. Ale to je to, co jsem chtěl tady na ten displej dostat. A v podstatě ho teďka používám tak, jak je ten systém zamýšlený, to znamená informační panílek na zdi, který umožňuje sledovat, co se s tím systémem děje. A do hlavního programu jsem tím pádem nepotřeboval dát moc věcí. Do hlavního programu, což je tohle, jsem dal tady ty vstupní hodnoty, které jsem získal. Tady jsem si nadeklaroval výstupní hodnoty, většina z nich je ve formátu dint. Ten displej umí jenom celočíselní hodnoty, takže musím všechno překonvertovat na celočíselní hodnoty, to je tady, kromě času. Čas je v pořádku. Nic velkého tady není, potom se tady některé ty desetinní čísla převádějí tak, aby se daly zobrazit na displeji, 10x se násobí, 100x se násobí. Úplně základní věci. Tady mám nějaký základní konstanty, kde mám nastaveno, jaký mám mít grafy a podobně. Plus tady teda mám momentálně konstantu na venkovní teplotu, protože ji neměřím. To budu muset dodělat. Ten hlavní program, prostě jsem si to do něj natahal. Natahal jsem to tadyhle z těch funkcí. Tady si můžu vybrat. Mám tady různé funkce. Já jsem tady používal transfer function, dvoubodovou konverzi. Ta je tadyhle, která mě prostě z integer hodnot, který mě přijdou z teploměru, nějakým způsobem to překonvertuje na hodnotu na display. Tady těch funkcí je mnohem víc samozřejmě. Tak, teď se můžu vrátit zase zpátky do přehledu. A další věc, kterou si teda musím založit, je obrazovka. Obrazovka v mém případě vypadá takhle, krásně jednoduchý. A na tu obrazovku jsem naskládal, mám tam dvě stránky. Jedna stránka je ta hlavní přehledová, druhá stránka je s grafama. Jednoduše jsem to nadeklaroval. Já tady potom ukážu, jak to vypadá na obrazovce. A na tu obrazovku, kterou mě to tady dá, tak já si zase tadyhle můžu vybrat. Teďka ne všechny objekty, které tady mám, grafický, můžu dávat na tuhle obrazovku, protože tohle to je zjednodušený displej. Takže na zjednodušený displej můžu dávat jenom embedded graphic gadgets. Jsou to úplně základní věci a drobná nevýhoda je, že většina z nich je modrých. Já si tady zatím nemůžu nastavit prostě barvu fontu. Snad to bude v dalších verzích jako lepší. Nicméně to zobrazování je velmi jednoduchý. A abych si nemusel kreslit žádný obrázky, což nějak jde, ale já jsem to neskoušel, tak potřebuju tady použít jejich vestavěné ikony, jako ikona tady teploměru, ikona vany, ikona respektive funkce pro zobrazování vnitřní teploty, funkce pro zobrazování hodin. K hodinám prostě přiřadím local time a je to docela jednoduchý. Chvilku mi trvalo pochopit, jak je to s těma proměnejma, protože mě ten zobrazovač umožní přiřadit jenom proměnný, které jsou správného typu, na což bohužel prostě nikde není dokumentace. Help pro tohleto PLCčko v tom cloudbu zatím neexistuje, takže jsem si to musel nějak vymyslet sám, no nicméně dostal jsem k tomu naštěstí ukázkový projekt, tak jsem to z něj prostě nějakým způsobem vyšťoural, co tam bylo. A je tady tlačítko a to tlačítko mě přepíná na druhou obrazovku. Ta druhá obrazovka jsou v podstatě jenom grafy a je tady tlačítko na zavření, docela takový jednoduchý malý. To je docela zajímavý, protože to tlačítko je skovaný za grafem, i když není vidět, tak funguje. Takže se tady dají docela pěkně dělat tajný tlačítka. Myslím si, že se mi to ještě někdy bude hodit, tahle funkce. No, takže je to docela jednoduchý, do toho PLCčka se to prostě nahraje. Já teďka můžu vzít aktuální verzi toho softwaru, tak jak ji teďka mám, tak ji můžu
takhle. Hodit do pelcečka. Tak. Teďka řeknu, jak ho chci restartovat. Ukáže se mi tam nejdřív obrazovka bez dat, pak se mi ty data načtou. Jestli k tomu máte někdo nějaký dotazy, tak dole do komentářů, rád je zodpovím. Já vůbec nevím, co k tomu ještě říct, jo. Člověk se to musí naučit, dostat to do ruky, tak jako každý jiný programovací prostředí. Nenašel jsem na tom žádnou zásadní chybu a musím říct, že když pominu to, že mám hlavní obrazovku celou modrou, tak je to docela pěkný. Doufám, že vám se moje nová hračka taky líbí. Mě teďka čeká další část té práce, a to je skutečně to připojit k nějakým periferiím a skutečně v tom zkusit naprogramovat nějaký řízení, tak, aby to fungovalo jako PLCčko. No, ale všechny tyhle možnosti jsou témata na příště, takže se nebojte, k téhle hračce se určitě ještě vrátím.